Andaciri presenza Ando ci mangenaida Che tu sante la manza Děkuju, Bela. Robačíka má standa. No zkus chytit tady refrén, Marek. To je ranec, to je Ne, to musíš nahoru, to je nahoru, zkus tady. Jak to je pak? Andrej na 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 na. Jeď. Che tu saltem la manza. Ale refrén je... Já to neumím. Počkej, jak je ten? Robačíka má standa. Také refrém. Andaciri presencia. No, bacho, tady jak jsem... Andrej presencia. Na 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 na. Hej, já to zkusím, To lidi, ale umíš. když budu na rovinu, lidi, jo, když budu vedle, tak se nesmejte, jo, to je ráno. No, chytni to, pojď. Nechytnu, ale zkusím to. Zkusím ale od začátku. Jak je to? Mange si de vlamišto. On tam je. Andaciri presencia. Ando ci mangenaida Che tu sante la manza Robačíka má standa Ty píčo Andaciri presencia Andaci presencia Cireva star cireaca De vlaka mende Tady to je teď nahoře. Ty píčo, a to zkusím, ale. Sode sama de presencia Nasturi moša vetra Mektra vendela ci presencia. Ale byl tam. To je vysoký. Byl tam lidi, byl tam. Hej, co ti teď řeknu? Když jsi říkal